večer, tak co na to říkáte na setkání, které tady probíhá? No já nevím, jestli jsem zrovna ta pravá, já zrovna netancuju. Možná byste se měl zeptat, jak to tancuju. Neskusíte to, ten tanec? No, to musíte tady. No tak ale já sadím teďka na vás, takže když začne váš přítel nebo muž, je to manžel, je to přítel, když vás vyzve, půjdete do toho. Takže. Netančím. Takže, ale trošku to zkusíte, ne? On je úspěch, že je tady. A vy jste z Prahy, nebo odkud jste? Já jsem z Prahy. Jak jste se dozvěděli o akci, která tady probíhá? Jak jste se dozvěděli o akci, která tady probíhá dneska? To je press media, sociální sítě, nebo jak? No já tam si od 2 let folklorní tanec. Kamarádi z folklorního souboru jsou tady dneska, takže přes ní jsem se dozvěděla o tady to. Aha, a on ten kamarád, ten váš přítel, není takový folklorista, ale vy ho chcete naučit tancovat. Snaha byla, ale úplně to nestačí. Furt to nejde. Úspěch není. Furt to nejde. Já vám děkuju. Milošku, takže prosím tě, ještě uděláme takový... Ještě pohovořte tady s našimi přáteli, už jsem mluvil, manželský pár a... No to ne. To s